Ahoj, já se mluvám za trochu zdržení, měli jsme tu komplikaci a je to poprvé teda, co mi Mac zachránil život a to Maca nepoužívám, takže přestávám nadávat na Macy a tady zavírám Dell a děkuju za pomoc. Microsoftí aktualizace mi tam do toho vlezly. Tak, moje jméno je Jakub Michl a tady dneska jsme se sešli proto, abych vám ukázal, jak jsme pečlivým vykazováním ušetřili skoro 32 tisíc korun na sekt Grogy a Rock'n'Roll. Úplně na začátek se zeptám, kdo z vás v práci musí vykazovat svoji práci někam do nějakých timesheetů? Zvedněte ruku. Kdo musí to vykazovat nějakou? No, 90%. A kdo z vás si má problémy? Koho šéf za to nějakým způsobem jebe, že je nevykazujete? Výborně. Ano, dobrý. Super. Fajn. Ta moje přednáška je spíš o tom, že nebo chci, aby se si z té přednášky odnesli, že vykazovat práci má smysl, ale chci vám trochu ukázat, jak jsme na to šli u nás ve firmě, aby jsme vlastně namotivovali ostatní kolegy, aby v práci poctivě vykazovali. Toto je náš tým. Tady v Plzni máme grafické webové studio Beneš a Michl. Je nás celkem 15 a v podstatě tady vidíte všechny úsměvavé tváře, kteří se podílí na tom, aby jsme rostli a posouvali se dál. Tady jsem já, o mě můžete, málo kdo to třeba ví, ale občas jezdím na koni, občas chodím venku se psem, občas jim povede někdy přednášet a tady je můj parťák, můj společník, se kterým to táhneme skoro 10 let. Tady je moje manželka. Tak. Jak pracujeme? Jsme jako klasická agentura, to znamená, máme nasmluvaný klienty, každý den k nám chodí práce přes projekťáky, to znamená, projekťák dostane e-mail, nebo mu zavolá klient, dostaneme práci a tu musíme někam zadat. Tu práci zadáme do nějakého systému a v tom systému to předělíme kolegům. Kolegové pak by měli jít a vlastně tu práci nějakým způsobem udělat. To je fajn, to je celkem jednoduchý. V podstatě z jedné strany přichází práce, z druhé strany kolegové na tom pracují, vykážou čas a jedou dál. No a takhle pracujete a zjistíte, že vlastně ve firmě, když tam kolegové jsou třeba od rána do noci a jsou tam nějakým způsobem, přijdou na 8 a klidně odcházejí v 8 večer, to znamená 12 hodin denně tam jsou. A když se podíváte do těch výkazů, tak zjistíte, že oni mají vykázáno zhruba 110 hodin práce za měsíc, což jakoby když tam jsou 12 hodin denně, teďka počítejme, nebo že pracovní měsíc má nějakých 160 hodin, najednou je vykázáno prostě poměrně málo. A to nevím, jestli se nám to stává, ale jako mě jako manažerovi mi to nepřijde úplně OK. Říkám si, to je docela problém, který by se měl řešit. Když jsme to začali jakoby víc jakoby rozebírat, tak jsme zjistili, že nějakým způsobem na grafu, tady to vidíme, že 70% je opravdu vykázaná práce, 10% jsou nějaký schůzky, porady, OK, ale je tam někde 20%, který tam prostě někde mizí, někde jsou ve větru, někde. Jako není problém s tím, že člověk jde prostě ve firmě, že jo, a normálně kecá si na to, ale když už tam je od rána do večera, tak na konci měsíce tam prostě ta práce někde chybí. Ono to je docela fajn v tom, když byste měli kolegy, který vám fakturují podle hodiny, ale vy tam máte zaměstnaný vyložený na full time, mají měsíční plat, který mají za 160 hodin práce, ale navenek můžete vyúčtovat v podstatě jenom 110. To jako, to vám moc nefunguje. My jsme potom tak hodně pátrali a snažili jsme se tenhle ten problém trošku víc rozluštit. Takže jsme před nějakými 5-6 lety jsme zkusili jako první metodu a teda bylo, uvidíte, říct prostě rozkazem, nazdar, prostě bude vykázáno, nechoď z práce, dokud nebude vykázáno. Kdo z vás si myslí, že to mělo fakt jakoby dobrý účinek? Zvedněte ruku, kdo si myslíte, že to zareagoval? Jasně, byla otázka. Tak máte rekt, že v podstatě výsledek, nikam se to neposunulo. Absolutně ne, to prostě nemá smysl. Jako rozkazovat někomu, vykazují do timesheetu, je nesmysl. Tak jsme si řekli, fajn, my jsme webový a grafický studio a v podstatě tady nějakým způsobem se snažíme hlásat metodu design thinking, myšlení, která spočívá na tom, že se snažíte nejdřív problému porozumět, uděláte průzkum, pak zkusíte vymyslet nějaký koncept, pak to otestujete a pak to vlastně dáte mezi ostatní.
A tato metoda má skvělou vlastnost, já nevím, kdo s ní už jste pracoval, ale prostě tohle je takový univerzální princip na cokoliv, co chcete kdykoliv, kdekoliv inovovat. Trošku kreativněž. Takže my jsme se řekli, pojďme tohle tím směrem. Zkusili jsme udělat prvotně průzkum, to znamená, že jsme šli a analyzovali jsme data z našeho systému. Tady jsme prostě viděli, procházeli jsme si timesheety, já s kolegou jsme nad tím seděli. Tohle je mimo jiné teda jako jeho výkaz, tady vidím, co tady má všechno. A procházeli jsme bod po bodu a zjišťovali jsme, kde může být problém, kde nám vlastně utíkají ty peníze z té firmy, kde mizí, kde jsou pryč. To nám moc neřeklo, takže jsme začali dělat takový tajný rozhovory, o kterých teda já jsem moc nevěděl, že tady budou hodně moji kolegové z práce, takže oni to moc neví, ale ty rozhovory tam probíhaly, aniž by oni o tom věděli. A začali jsme se tak jako pošťuchovat a vždycky jsme se ptali jenom, kde si myslíš, že může nějaká práce jako mizet a tak dál. Procházeli jsme tím. No zjistili jsme v podstatě dvě věci. Z těch rozhovorů nám vzniklo, že ty hodiny se ztrácí na tom, že kolegové, třeba grafici, si řeknou, že to nemá vůbec smysl vykazovat. A práce byla taková, jaká byla, prostě vůbec nemá cenu jí tam vykázat. Nevím, může se stát, že prostě ani mu to nestálo, že to byla příprava nějakých tiskových dat, na kterých strávil prostě 15-20 minut, protože prostě tam musel udělat určitý, ale nemělo smysl to vykázat. A pak se s nám začalo ve firmě stávat jedna věc a to, že nebo zjistili jsme, že občas za kolegy přijde o projekták, aby rychle někdo něco udělal. No ale ten projekták to do toho systému z jedné strany nedá, ten kolega už si neřekne, že to tam nemá, tím pádem to není kam vykázat, tím pádem jdu domů, druhý den už si na to nespomenu, třetí den, čtvrtý den, pátý den, no a vlastně na konci měsíce už vůbec nevím, co jsem kdy dělal, takže smůla. Možná se v tom někdo najdete. Takže jsme si řekli, dobrý, problémy máme, víme, kde jsou, porozuměli jsme jim. Zkusíme na to jít teda jinak, pojďme ostatní do toho trošku zamotat a zavést a začneme. Našli jsme nějaký se čtyři důvody, proč vlastně bychom mohli nebo měli vykazovat práci. Tak, asi co se nám jako zdálo nejvíc férový, v podstatě otevřít karty, to znamená ukázali jsme kolegům, odhalili jsme karty, jak vlastně ten biznis funguje, protože on je to úplně jednoduchý, že jo, prostě na jedné straně opravdu dostáváte práci, na druhé straně vykazujete a jste placený podle těch hodin, takže mně se to zdálo úplně logický, ale spoustu ostatním kolegům to tolik jako logicky nepřišlo. Takže jsme vlastně vysvětlili ten problém, to celkově, kde se nacházíme. Takže důvod číslo jedna v podstatě jednoduché je, že co nevykážeme, to nám nikdo nezaplatí. A to je fakt. Pak děláme charitu. My charitu můžeme dělat, ale jako když už tak vědomě, ale prostě aspoň management by o tom měl vědět. Důvod číslo dvě, že vlastně není z čeho rozdělat bonusy, to je takový pozitivní důvod, má to zajímavý vliv, že vlastně když vysvětlíte, že tam ta práce vykázaná není, tak opravdu není z čeho se zaplacená, tím pádem není z čeho vlastně dávat bonusy. Takže kde nic není, tam se nic prostě nerozdá. Přišli jsme k třetímu důvodu. Když děláte na nějakém projektu a teďka na to máte vykázáno, teď to třeba řeknu 300 hodin a víte, že tam prostě 50 hodin nebylo vykázané, tak projekták přijde a ten samý projekt příští rok taky načaržuje na 300 hodin. Proč by to dělal na těch 350? Takže jsme začali balancovat s tím, že jsme začali vysvětlovat vlastně práci projekťáků, obecně jak se odhaduje práce, jak naceňujeme zakázky, jak budeme pracovat na obdobné zakázce dál. A tím pádem, že vlastně další podobný projekt, na kterým bylo blbě vykázáno, bude zase blbě nakalkulovaný, tím pádem se na ně bude zase špatně prostě dělat a tím pádem se nikam neposuneme. Takže to byl takový třetí důvod. A čtvrtý důvod, jsme tomu chtěli dát takový vyšší smysl. Tady jsem trošku fejkoval, my jsme to jako neměli úplně přímo jako zadaný ve firmě, ale dá se to, jako je to tip na to, že když dáte vyšší smysl vlastně tomu vykazování, tady například, že všechno, co bude i třeba 12 minut, tady 12,2 hodiny, tak se použije na team building. Taková motivační složka, že prostě ano, to má smysl to tam vykázat. No a my jsme tímto zavedení mezi ostatní kolegy a tímto vysvětlením, tak jsme vlastně dosáhli toho posunu, kde se nám těch 20% zlepšilo o 75%. Ono, když to přepočítáme, tak z 20%, co nám mizelo, už nám chybí jenom 5%. To já budu jako úspěch.
Takže to se nám povedlo tím, že jsme do toho zahrnuli všechny ostatní kolegy a vysvětlili jsme jim vlastně, o co jde, jak ta firma funguje, jaký jsou principy, jak probíhá celý ten proces zakázky. Tak se nám povedlo vlastně dát to takhle dokupy. Tady v pozadí už vidíte výřivku, která byla takový motivační symbol, že bychom mohli někde něco udělat. No a tady jenom ukázka toho vlastně, co slibuje bez název této přednášky, tak když jsme se zpětně podívali za rok 2014 do našich výkazů, tak jsme tam zjistili, že máme 30 výkazů po žádná celá jedna hodině. Jsem tomu nevěřil, že tam někdo bude vykazovat 6-minutový prostě úkoly, 6 minut, prostě to jenom když to vykážu, tak už to trvá minutu. Takže je tam 30 výkazů po žádná celá jedna hodině a bylo tam 192 výkazů po žádná celá dvě. Taky přepočítaný, ale prostě je to 12 minutovky. No a když to dáte do čísel, tak ono vám vyjde teda, že vlastně máte celkem 42,6 hodin, což se nezdá moc pro 15, nebo pro tenkrát nás bylo 10, takže pro 10členný studio se to nezdá moc, no ale ono výsledku v číslech, v penězích, když máte nějakou hodinovku, tenkrát jsme měli 7 separe na hodinu, tak vám to dá 32 tisíc korun. A to je krásný, to je super. A to jsou peníze, které se dají použít někde jinde. No a teď já se v podstatě jako blížím k tomu finále a chci jenom se s vámi o tom pobavit, jaký máte vy zkušenosti s tím vykazováním. A chtěli jste asi vidět nějakou fotku? Viděl jsem, že ne. A tak to všechno se odehrálo tady tý chatě a to je celá fotka, kterou jsem vám chtěl ukázat. A pane, slíbil jsem ještě jednu fotku, akorát jenom mi přijde slíbit, že to nikdy neukážete mýmu společníkovi, jo? Protože ten by mě zabil, kdyby ji viděl. Tady máte fotku z naší výřivky. Sváně jsem tam zaznamenal, sám jsem tam zandal oči, aby... Vypadá to jako taková pornofotka z 90. let, ale vlastně výsledku. To byl náš team building, který jsme si užili na Šumavě, třídenní pro celou partu a myslím si, že to bylo poměrně celý zábavný. Nějaký tipy na nástroje, kterým se dá trackovat čas, určitě doporučuji Toggle, to je takový malý softwarový udělátko. Pak tady promuju naší aplikaci Taskbar, kterou my pomáháme jiným grafickým studiím a webovým studiím, aby si mohli dobře měřit svůj čas a trackovat si svoje úkoly a projekty. A asi nakonec, co by jsem chtěl, abyste si jako z toho odnesli, tak dvě věci. A to je, že do toho, když máte jakýkoliv problém ve firmě a nejste firma o 150 zaměstnancích, jste prostě 15-20 lidí, zapojte do toho celý tým. Je to fajn, když prostě celý tým pochopí opravdu ten problém, nenechávejte si to pro sebe. Stačí opravdu víc hlav, víc ví a ono opravdu nám na to řešení prostě přijde a ukážu vám to. No a potom opravdu vykazujte tu práci, protože ono se vám to vyplatí. Tak to je všechno. Děkuju. Máte nějaký dotazy, co byste případně? Marku. Já se ti chci zeptat, kolik máte fakturovatelný hodin průměru na člověka? My jako studio máme okolo 1000 fakturovatelných hodin měsíčně. Teď. Teď na 15 lidí, s tím, že projekťáci se do toho nepočítají, my tam projekťáky nemáme, my fakt projekťáky máme jako servis. Takže na 15 lidí vy fakturujete 1000 lidí, takže to je... Nepočítej to. To je nějakých 750-800 tisíc. Já o tom jdeš počítit hodin, když máte potom cíl, potom máte cíl, abyste, kolik si myslí, můžete vytěžit toho člověka, jako reálně? Není to jako o vytěžení, tam jenom princip tohleto není to, aby jsme vytěžovali z člověka ten čas, ale ne, já to chci jenom vysvětlit, tam jakoby to pátrání bylo proto, protože nám přišlo líto, když tam ten kolega je od rána do noci a ten čas tam prostě není. To nebylo vlastně o tom, že bychom chtěli jako z člověka vytěžovat maximálně jako počet hodin a prostě vyždíma do, vůbec ne. Ale to, že tam prostě už je od rána do noci a teď ono to na to není vidět, jako myslím na těch hodinách. A takže prostě člověk řekne, hele dobrý seš, Bore, že tady seš celou noc, ale já ti vlastně nemám z čeho dát peníze, protože nemáš vykázáno, bonusy nedostaneš, prostě promiň. To je jako reálný problém, takže vlastně kolik jakoby vytěžit, ti těžko odpovím, prostě spíš letem, jako jsme nadhledlo ten problém, bylo ten princip. A pak jsi říkal, že vy neúčtujete práci projekťáků. To klidně rádi probereme. Tak my jsme plzeňská malá agentura. My víme, že jakoby to možná není běžný, možná jsme se takhle blbě naučili, ale doteďka prostě zatím projekťáckou práci tak nemusíme účtovat, nebo ji neúčtujeme, protože prostě to je jako jinak vedeno. Takže u vás dělá 7 lidí? Ne, 15. To je okolo, ale říkal jsi 1000 hodin. No. To je zhruba jako 7 lidí v útaj.
Takže půlka lidí pracuje a druhá půlka tam jako z toho... No druhá půlka jsou projektáci. No, zhruba takhle to nějak vychází, ale... Ne, tak jako kdyby jsme šli... Ne, kdyby... Ne, to teď jako, když půjdeme do detailů, tak potom já ti ty čísla můžu ukázat a můžeš se klidně na to podívat, ale... Ne, potřebuji je přesně, jenom jako, protože přijde, jak vy z toho globálu venku, jak vy prodáváte, a z toho, jestli vám vás dělá jako regulérně bezky projít, jak třeba řík 5, 10 je výkonej. Ano. Mělo by jako 100... Mělo by tam být daleko víc, přesně tak, no. Jo, je to tak. Takže vám tam někdo jako další 20% času? No, my ví, ale protože takhle, ono jde, Marek se ptal, kolik fakturujeme, jo? Ona jedna, ještě jedna věc je, kolik fakturuješ, kolik máš opravdu vykázáno, protože spoustu věcí máš interních a interní věci taky tam trackuješ. Třeba bugy, anebo já nevím, budeš dělat interní věci, třeba já nevím, budeš dělat nějaký materiály graficky do firmy, nebudeš mít poradu, nebo budeš mít třeba, nebo co děláme, nějaký workshopy si děláme, nebo taky interně, to tam samozřejmě netrackujeme, máme porady, porady jsou trackovaný, že jo, do systému, ale neúčtují se klientům, že to je naše porada vlastně. Takže takovéhle věci se tam prostě stávají, ty tam jsou jako započtené. Takže... Hele, jo, ale o to nám primárně nejde, nám už to prostě opravdu asi zjistit, nebo tam už to primárně o to zjistit ten paradox prostě, to, že tam někdo je od rána do noci a obhájit si to vlastně, no. Já to znám. Jo? Jako a z pozice... Promiň. Jako, ...ležel jako pešivě trajkovat třeba i po těch 5 minut, které se měl, tak jsem zjistil, jako, že to není to, co fakturuju třeba 10 hodin denně, tak mi to úplně jako jiný číslo. Okay. Právě to bylo takových 5 minut, když to budeme jít smysl, to než to vykážu, tak ten čas zabiju ještě jenom tolik. V tom pomáhá ten toggle docela dobře. To je na to prý super. Přesně. Používáte nějaký, jakoby, řeknu v úvozovkách, projekt managementový strategie, Scrum, Kanban, nebo prostě máte... Já jenom, aby proč se ptám, jo. My ve firmě samozřejmě máme něco jako Taskpark, ale vlastní, a prostě, když se začne řešit systém, že přijde projekťák za developerem a řekne mu, tohle potřebuju změnit, a ten mu řekne, kde je task, a on mu řekne, ten já ještě nemám. Tak ho nejdřív napiš a já pak ti to udělám, protože jinak mě Radek svezme, že to nemám podreportovaný. Tak prostě narážíme na to, že jakoby taková ta reakce těch lidí, kteří to vlastně psát jakoby nechtějí, tak je, a měli bychom přijít na Scrum, protože tam vlastně se nic takového nedělá, jenom se to, ráno se to probere a všechno je caj. Takže já třeba, jako mě by tohle zajímalo, jestli třeba vy, jste trošku jako bokem. Jo. Jestli jakoby, řeknu, opravdu jedete čistě ty tásky, jakoby bez nějakého, řekněme, to mám říct, jako specifikovaného projekt managementu a jakoby ty tásky se manažují tak jako self-manage. A nebo si opravdu něco používáte? Tak, odpověď. Self-manage, no. Nemáme, jako Scrum jsme nezavedli. Když tásku je dost, tak je to self-manage. Scrum jsme nezavedli, ale jako opravdu u nás vznikají takové ty situace, kdy, ale protože prostě máme tým, který si rozumí, to znamená ten, ano, dopadne to tam tak, že potom je, tím, že ten, kdo na tom potom dělá, programátor, tak ten ví, jak ta firma funguje, ví na těch principech, tak on sám chce, aby tam mohl kam vykázat. Takže on ten projekt udělá, tady by kolegové by mohlo mluvit, že vlastně ano, udělá to, splní to i hned, ale potom, když to tam není, tak řekne, hele, Štefane, prosím tě, ještě mi tam založ task, já tam to vykážu. Jo, že si to hlídají sami, že tam je taková to dvojitý hlídání. Není tam to nasrávací, jako že by, a není, ne, to ne. Ne, tak u nás je 80, jako tak v těch 80, těch, kolik, no. Tam už bohužel je problém ten, než dojdou z jedné strany open spaceu na druhej, tak zapomenou, že něco měli zadat, takže opravdu tam je kolikrát. A samozřejmě ještě je to o těch prioritách, že produkták má pocit, že všechno má prioritu, včera bylo pozdě. Jo. A reálně stejně to má. No, to bychom mohli asi taky vyprávět. Taky bychom mohli právě. Jo, tak jako. Fajn. Jo. Zajímavý. Tak dobrý, tak já jsem rád, že to jako to, oni všichni mi furt chodí a předhazují a říkám, a s kým se bavím, tak to tam nikde nefunguje. Hele, my jsme měli jednou opravdu takový to zadaný, že co není v Taskparku, to se nedělá. Prostě takhle to tam jako bylo připraveno. Což takhle jsme to měli zafixováno a někde to propadlo potom jako mezi všechny ostatní a máme to tak teď v podstatě, ano, že co není v Taskparku, tak se nedělá. Ale jako s tím, že vím, že co to způsobuje, prostě jako že když to udělám, neúčtuju, tak zase vidím ty následky. Ono samozřejmě je strašně velký rozdíl mezi tím, když ta firma jako nějakým způsobem pracuje, že když vyvíjím nějaký startup a nějaký vlastní systém nebo jakýkoliv, kde prostě není přímá návaznost na ty fakturované hodiny,
tak to určitě se tam bude řešit jinak než u nás. My fungujeme na základě prostě s klientama, to, co nám zaplatí, to, co my uděláme. Takže tam tím zkušenost nemám, tam nemůžu vůbec říct, jak to funguje. To by možná mě zajímalo. My sice nepoužíváme, ale je to stejný. Jo, je to stejný. Tak fajn. My máme teda tu nevýhodu, že nemůžeme říct, když ty to tam peníze nebude, tak ty peníze nepřijdou, protože oni prostě Když tečou furt, dokud něco neskorí. No, tak to my to štěstí nemáme. Tak jo. Jak to přijeli třeba klienti? Jako bylo těžké jim odkomunikovat, když se tam pak objevovaly tyhle ty jako pětiminutový tanky, že říkali jako pane Michal, těch 6 minut, jako byste nám mohl odpustit. Nikdy to neřešili. Jako nemám jakoby, když přemýšlím zpětně, tak jako nevím o tom, že by někdo klient přišel a řekl by, že by tam 5 minut by řešil nebo neřešil. On to dostane jako v součtu, že? Takže on sice tam má třeba jako na tom jednom tásku ten úkol, tak tam třeba bylo 5x6 minut, takže ono ve výsledku to prostě dostane tam třeba půl hodiny. Je to jako pak o detailech, jako my zase potom, samozřejmě, když se to potom reportuje klientům, tak jim to ukážeš celou sjetinu a oni, když by je to zajímalo, tak by jsme do toho šli do detailu, ale zatím jsme to ještě neměli možnost dělat. Ani se do toho nechci snad dostat nikdy, že bych jim to řešil. Ale když to máš vykázáno a ten kolega ti tam napíše správnou věc, tak jim to prostě ukáže. Samozřejmě nesmí tam napsat oprava bugu po kolegovi, no, tak to je blbý, no. To víš, že musí rovnou škrtnout. Tak jo. Co ještě můžu teda? No jasně. To, jestli má někdo jiný, čas máme, ono to bylo kratší, no. Jako, ale to, jak řešíte jako odhady deadline třeba? Jako třeba bojujeme s tím, já ty nevím, kolik jako tady lidi používá nějaký taskový systém, ale prostě řešíme, jakoby narážíme na problém, že řeknu, dám příklad. Projekťák vymyslí nějakou feature a dá ho, založí task, naimplementujte tuhle funkci. Potřebujeme ji za 14 dní. Deadline je 14 dní. Třeba tam příklad. Tím, že my nejsme od klienta, deadline je většinou nějaká zhruba. Nebo šéf přijde a řekne, že to za 14 dní někde chce prezentovat, takže prostě jakoby deadline je jako A teď my narážíme dost často na problém, jakoby jak vlastně ten deadline jakoby rozdělit. Ten produkťák, jako nám přijde, nám se děje situace, že každý, kdo ten tak, my ty tasky jako si forwardujeme, nevytváří se na každý jakoby ten novou věc. A jasně, rozumím tomu, taky dělá, no. Ale jako my narážíme na problém, že nám, že ty kolegové, možná to je zase třeba velikosti, že možná jak jste menší, jak ten problém není, ale nám to přijde, že jako, kdyby on každý bral, že ten deadline je vlastně pro ně. Že vůbec jako ignoruje, že prostě ten grafik, my těch 14 dní, co je deadline, tak on je schopný mi týden a půl malovat ten návrh. A to, že to, se to ještě musí naimplementovat na serveru a vygenerovat nějaký apíčko a pak se to musí naimplementovat do mobilu a něco udělat s tím. Jakoby, že ty lidi tohle jakoby nesledují vůbec. Zajímavé se vám jakoby podobnou zkušenost, nebo tohle u vás třeba problém není? Jo, asi bych to musel jako vidět od kolegu, ale třeba můj pohled, já nejsem přímo projekťák, ale každopádně, co já to vnímám, jak to u nás ve studiu funguje, tak je to spíš o té komunikaci i mimo ten software. Prostě software tě nespasí. Nikdy jsem ještě neviděl, že by software kohokoliv prostě jako spasil. Takže to o nějakých jakoby celkových poradách na těch projektech a je to o tom, že když je projekt a je opravdu důležitý ten projekt, tak se opravdu ten tým, který na to bude pracovat, sejde a tam si to jako řeknou, tam ví, kdy. A pak se to rozplánuje do taskparku, protože pak to máš rozplánovaný a pak vidíš, kdy ty úkoly, jako jak budou dělat. Ale je to o tom, že ten člověk to ví jinudy, než jenom prostě taskparkem. On to tam uvidí, ale přesně, aby tu důležitost tomu věnoval, tak to ne, nenahradíš to, no. Jako to je, asi jo, to nevím, v 80 letech nevím, jak bys to řešil. To je problém, to fakt jako říkám, když... A nějaký jiný komunikační nástroj? Tak my používáme něco jako interního, jako Skype, jasně. Svůj a ten je zahistorizovaný, jako je tam všechno se dá vrátit, takže nějak se to už to není. A třeba by tě tady někdo k ostatní mohl jako poradit, to si myslím, že tady zkušených jakoby z jiného... Když někdo mohl Ale my to děláme tak, že prostě dáváš debaty jenom na ten konkrétní další úkol. To jo, takže fakt to odstáváš. Ale máš na to 3 dny. A ty víš, že jako správný projekt, jak by tohle prostě měl dělat, že jo? No ale ve výsledku je to tak, no ten projekt se to musí ohlídat, no, to je pravda. Já to řeknu takhle, mně to přijde tedy, že jako já to vidím samozřejmě z toho pohledu, že jako z celé pozice můžu přijít a říct prostě zařiť.
a je to tam píše, jakoby. A právě mně přijde, že, on, jako, že to vytváření těch tásků je něco, co mu se každý jako z nějakého důvodu chce vyhnout, i když to trvá prostě 20 sekund jako, a ušetří to spoustu nervů do budoucnosti. Ale asi evidentně to jako není jiný způsob. No, jenom tak mě zajímalo, jestli náhodou nemáte nějaký trik. Jako stříbrnou kulku, která jo, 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 jo. Ne, pak je to jenom o tom zjednodušování těch toho zadávání. No, jasně, jo, vlastně. Na to rozbití do těch fakt jednotlivých těm. Jo, no, vlastně. Na to je projekt, jak ty koučíme. No, je, tak je, no. No. Je to tak. Je to tak. Fakt, mám mít jednu feature s jedním deadline, já jsem to vlastně nezajímal. Po 70 lidech, no. No, no, tak oni všichni na všech 70 na to nedělá, ale problém je, že ty lidi jsou jakoby shareovaný přes ty týmy, nasazujeme různý kanban, aby prostě jo, jo, tam neměli 20 tasků jakoby rozjetých, jo. A, no. Ale jako je to trošku problém, jo, prostě. Je prostě jakoby relativně normálně velký task se v takovémhle množství lidí, kdy každý má nějakou specializaci a ta věc není jenom třeba ten web, ale je to dost návazný věcí, tak se prostě rozmělní na jakoby zilion prostě takových pidi věciček, kde prostě pak přesně to jsou takový ty na 10 minut. A je to problém, že prostě jako... Zase záleží na té schopnosti toho projekťáka, jak to dokáže rozmělnit. To se nemůžeš to rozdrtit prostě na to, že tady vidějí ikonku, tady vidějí pikto, tamhle, jako nějak zase rozumně, no. No, takže to je. To tak je. Tak fajn, tak jestli to je všechno, tak já vám ještě jednou děkuju a vykazujte, má to smysl. Díky.